Poslední dobou se vysoká citlivost dostává víc do povědomí. Já sama se snažím šířit osvětu o vysoké citlivosti, protože ten pocit, když mi někdo napíše: Míšo, děkuju, teď mi došlo, že tohle jsem já a že to je normální a že nejsem jediná, kdo to zažívá. A tady ty slova číst, to je pro mě obrovská odměna, obrovský potěšení, obrovský zadosti učinění, že vím, že má smysl ty věci chystat, mluvit o tom, psát o tom a posílat to do světa dál, protože se v tom spousta lidí najde a najednou pochopí sami sebe a dojde jim, že všechno, co si o sobě mysleli a měli možná pocit, že to je špatně, tak najednou zjistí, že to je normální a že nejsou sami a že je nás hodně a že jsme tady pro sebe, jenom jsme to možná předtím neviděli. Jsem si tady dneska pro vás připravila povídání k vysoce citlivým dětem. Ale sami za chvíli uslyšíte, že to nebude jenom o dětech, budu tady sdílet i svoje vlastní zkušenosti, ve kterých se určitě najde i spousta z vás. Budu ráda, když mi dáte vědět do komentáře. No a teď už pojďme na to. Pozornit, že každý dítě je originál, jako každý z nás jsme originál. A že vysoká citlivost není diagnóza a neměla by to být ani škatulka. Je to prostě široký spektrum prožívání, který se u každého z nás může projevovat trošku jinak. A já vám tady nabízím nějakou inspiraci, abyste tomu mohli porozumět, ale není to návod, jak přesně má vypadat vysoce citlivé dítě. Protože některé vysoce citlivé děti mohou plakat, zatímco jiné vysoce citlivé děti to drží v sobě a jsou potichu. Možná byste to do nich ani neřekli, možná byste to na nich ani nepoznali na první dobrou. Některé děti se stáhnou, jdou do ústraní a jiné se zase přizpůsobí a působí možná až moc živě. Hodně dětí se naučí svoji citlivost v náročném prostředí schovávat. Přizpůsobí se a stanou se takový jako nenápadný, ale uvnitř stále velmi silně vnímají. A takhle to mají i dospělí. Vysoká citlivost neboli hypersenzitivita má svou škálu. Někdo může být extrémně senzitivní na podněty a někdo jiný může být spíš jako víc hloubavý a emocionálně empatický. Proto se i projevy vysoké citlivosti liší. No a je důležité k tomu takhle přistupovat. Proto ještě jednou upozorňuju i k těm vašim dětem, pokud třeba máte tušení, že jsou vysoce citlivé, velmi často je to dědičný, velmi často rodiče skrz svoje děti zjistí, že i oni jsou citliví, jenom si to neuvědomovali, potlačovali to v sobě a tak dále. Takže je potřeba i k tomuhle přistupovat individuálně. No a pokud vás některé z těchto znaků víc osloví, ale nejste si jistý, doporučuji to zkonzultovat třeba s psychologem nebo s nějakým terapeutem, který rozumí vysoké citlivosti a pomůže vám porozumět v tom daném kontextu vašemu dítěti. Ale já věřím, že když si tady řekneme pár věcí, nějakou inspiraci sem další pak budu dávat, takže si k tomu najdete cestu sami, ale musím upozornit i tady na to, kdybyste tápali a nebyli si jistý, tak je tady řešení. A co je důležitý, tak je jedno, jestli to dítě je vysoce citlivé nebo není. Každé dítě potřebuje být viděno, potřebuje být slyšeno a hlavně potřebuje být přijato takové, jaké je. Ne pro výkon, ne pro to, co zvládá, ne pro to, jak moc je hodný, hezký a šikovný, ale pro to, kým je uvnitř. A to je důležitý, ať už je to dítě jakýkoliv, ať už je vysoce citlivý, anebo citlivý tak moc není. Každý dítě potřebuje být vidět, slyšet a potřebuje to přijetí. A teď už se pojďme podívat na základní znaky vysoce citlivého dítěte. Jako první tady mám intenzivní reakce na podněty. Takové dítě se může lehce leknout hlasitýho zvuku, může ho až děsit, může mu vadit ale i štítek na tričku. Já jako dítě jsem je tam nesnášela a nesnáším je do dneška, i kdyby to šlo, tak to vypářu i s kusem trička. Máma mi ty cedulky musela odpárávat a vystřihávat, protože mi tam vadily. To sami já sama nesnáším ponožky, když mě tlačí, takže musím mít všechno bez lemů, nesmí to být uplý a to nemluvím o silonkách. Já a moje tělo vyloženě trpí. To samé vaše děti, nebo i vy, pokud to máte, můžete být citliví na světlo. Mně třeba osobně od dětství vadilo, když jsem usínala a svítily tam buď to nějaký světýlka, jakože vám tam svítila ta červená tečka u televize, nebo mi svítil měsíc, nebo lampa pouliční do pokojíku, takže já jsem si zatahovala závěsy, ještě jsem si tam opírala různý plišáky o to, aby to drželo úplně u té stěny, aby mi tam nešel ani kousek světla,
potřebovala jsem tmu, abych spala. No a to nemluvím ani o tom, že já jsem jako dítě potřebovala mít absolutní ticho. A věřte tomu nebo ne, tak kromě toho, že když u našich jsme měli, nebo máme tam klasický kotel, kde se topí dřevem, takže ono to vždycky začalo tak jako klepat a ťukat a byly tam ty rány nepříjemný, takže já jsem nemohla spát. Probouzelo to ve mně úzkost, jen jsem tehdy netušila, že to, co zažívám, je úzkost. No a zároveň, protože jsem měla postel vysoko, takovou tu na těch nohou, protože jsem měla malý pokojíček, tak aby se tam člověk vešel a měl tam místo, tak jsem normálně slyšela červotoče, jak se hrabou v těch starých trámech na půdě nade mnou. Fakt jsem je tam slyšela jako chroupat, chroustat a já jsem to nesnášela. Já si pamatuju, jak jsem si vždycky rozsvítila tu svoji lampičku, co jsem tam měla nahoře u postele a bušila jsem rukou do té zdi, ať už prostě stichnou. Takže způsobovalo mi to šílený stavy, já jsem měla úzkosti, bylo mi z toho hrozně a zároveň jsem měla pocit, že jsem magor, prostě jsem měla pocit, že to není možný a nikdo jiný tohle neslyší a mě tohle vadí. No a taky jsem trpěla, když šla nahlas televize, i když to bylo přes dvoje dveře, já mám extrémně citlivý sluch, extrémně od malička, souvisí to s vysokou citlivostí, takže mě vadilo, když šla nahlas televize a chodila jsem prostě tátu furt prosit, aby to stlumoval. Ten potom byl na mě naštvaný, protože mu to vadilo, protože on to neslyšel a já to slyšela přes dvoje dveře. Takže to jsou moje mini traumátka, jak se moje vysoce citlivá nervová soustava takhle rychle prostě rozhodila. Je to normální. Dneska už vím, že to je naprosto normální a vím, že já sama si můžu udělat ty podmínky, aby se mi spalo co nejlíp, i když bohužel jsme v paneláku, nad náma jsou lidi, takže mě v noci budí to, když se tam někdo zvedne, když tam někdo chodí, protože prostě ten sluch je citlivý, ale máme závěsy, které jsou úplně zatemňovací, mám svoji zátěžovou peřinu, pod kterou spím už několik let, má 12 kilo a chudák David, můj manžel, on je taková láska, že on mi tu 12-kilovou peřinu sebou balí i na dovolenou, když někam jedem, abych prostě pod ní mohla spát, abych usnula. Takže člověk se snaží sám sebe opečovat tak, aby to zvládal a aby se hodil do co největšího klidu. Takže jde to. Někdy si připadáte jak úplný magoři. Ale jde to, ježiš, já když to teď tady říkám a říkám to nahlas, tak si přijdu fakt trošku jako mákla, ale to tak prostě je a já vím, že tady to potřebuji, abych se hodila do klidu. A naštěstí mám tak skvělýho chlapa, který tohle všechno vidí, vnímá, vidí. Normálně on na mě pozná přetížení, on pozná, když já už toho mám dost, třeba mě to ani nedojde a on na mě koukne a už vidím, že jako ostříš do prázdna a už jsi jako mimo, nebo většinou, když někde jsme a jsou tam lidi a já se soustředím na nějaký hlubší konverzace, který mě během většinou jako desítek minut vyčerpají, tak on je fakt zlatý, teď mi to dochází, když to tady také říkám, tak on normálně si vezme tu roli, že i těm lidem řekne dřív, než mě to dojde, tak on řekne, hele, Michalka už je přehlcená. Jo, ona teďka, jak se říká anglicky, jako zoom out, že prostě čumíte do blba, anebo jako koukám na toho člověka, ale můj mozek v tu chvíli jako nemozkuje, tak on už to pozná a normálně to pojmenuje a řekne, hele, ona je teď přehlcená, teď jí dáme chvilku, jo, a konverzujou dál a nechaj mě, ať si tam jako dočerpám. Ježiši, tohle mělo být o vysoce citlivých dětech, ale asi to bude o Michalce a její citlivosti. No, takže tímhle chci říct, že tohle všechno je prostě normální, i když chápu, že pokud třeba vy jste vysoce citliví, ale ne tolik, anebo nejste a vaše dítě je, protože se to dědí i ob generace, chápu, že je to náročnější. Já i sama si uvědomuju, že prostě v tomhletom je to se mnou náročnější, ale jsem za to vděčná, že mám vedle sebe úplně úžasný boží lidi, kteří mi pomáhají v tom normálně fungovat a berou mě s tím a naopak se mě snaží pochopit a je to vtipný. Zkrátka, nervová soustava u vysoce citlivých lidí, celkově nejenom dětí, je silně reaktivní, podněty vnímá silněji, než to vnímají ostatní. Tak to je, tak to bylo, tak to bude. To nezměníme, leda bychom se odpojili sami od sebe. To jsem zažila, byla jsem spoustu let odpojená sama od sebe a bylo mi v tom hrozně. Takže je potřeba to jenom uchopit a naučit se s tím správně pracovat. Ale jde to, věřte mi. Další, co u vysoce citlivých dětí je silná empatie už od raného věku.
takovýhle dítě si všimne, když někdo v místnosti pláče a necítí se dobře a celýho ho to může tak jako obalit, ty emoce toho člověka, ono s ním vyloženě soucítí. Může se snažit toho druhého utišit, anebo na sebe bere i emoce druhých lidí, hodně se dojímá, hodně se trápí. Takovýhle dítě může být hodně hloubavý a může mít překvapivě zralý uvažování, protože vysoká citlivost je o velké analýze, je o takovém tom vnitřním hloubání, ale opravdu hlubokým, takže takovýhle dítě i opravdu jako v útlém věku může klást hluboké otázky a může se ptát na to, proč lidi umírají a jestli se znova narodí a co se děje tam a tam. Já sama si pamatuju, že jsem mamku bombardovala takovýhlema otázkama a furt jsem nad tím přemýšlela. Některé vysoce citlivé děti můžou potřebovat hodně samoty a klidu. Některý se často sami stáhnou, když jsou přehlcený, třeba po oslavě, nebo když jsou v hlučné školce, nebo když jsou po dlouhým dni. I u jiných to vidíte tak, že vemte si my, když jsme zahlcený a unavený, obzvlášť prostě, když jste hypersenzitivní a ta vaše nervová soustava to musí všechno snášet, tak je člověk protivnej, naštvaný, nejradši by všechny poslal do háje nebo se někam schoval, nic se mu nechce, všechno stojí za prd. A teď si vemte, že ty děti mají ještě nedozrálej mozek, nejsou tam dozrálý emoce, přemýšlení, rozum a teď je přehltěj neskutečně silný emoce. A ty děti pak můžou být hodně protivný, nevrlý, uplakaný, protože prostě se snaží to ze sebe nějakým způsobem dostat a je toho hodně. A tohle je jediný, jak to dokážou kompenzovat a komunikovat. Mimo jiný pláč reguluje nervovou soustavu. Pláč je v pořádku. Jo, on to z vás všechno vyplaví ven, takže je to dobře. Nejhorší je, když to v dítěti někdo chce zarazit a řekne mu, ať nebrečí, že nemá důvod a že nemá proč a to dítě se pak zbytečně odpojuje samo od sebe, protože pokud je hodně citlivé, hodně hloubavé, vnímavé, tak má pocit, že by se mělo stydět za to, že brečí, že by mělo mít pocit viny, že to je vlastně špatně a odpojí se. A to je potom průser, pak se celý život snažíme zpátky propojit sami se sebou. Takže tyhle ty děti se můžou opravdu rychle vyčerpat, rychle unavit, jsou rychlejc přetížený. Ten práh toho přetížení je u nich opravdu nízký, takže když je tam nějaká i změna nějaký rutiny, nějaký jistoty, je tam víc hluku nebo je tam i větší chaos, anebo tam může být jenom jako emoční napětí. Tam může být relativně klid, ale je tam to popsat. No cítíte, že je tam ten vzduch napjatý, že ty energie jsou těžký, to dítě vám to vycítí. Ta nervová soustava i ta jeho intuice, to tam prostě na tohle je citlivý, je to tam na to naladěný. V jedné knížce ta autorka krásně popisuje, říká tomu antenky, tykadla. Děti mají ty tykadla mnohem citlivější. To znamená, že v momentě, kdy tam třeba není ta rutina, nebo je tam to napětí, je tam ten chaos, tak to dítě se vám může hroutit, může být až přecitlivělý, může být hodně plačtivý nebo hodně vyčerpaný, nervózní, neklidný, úzkostný, stažený. Nebo se to může projevit i formou určitý agrese, protože to napětí tam je a ono se s ním potřebuje nějak poradit. Vysoce citlivé děti perfektně čtou z vašich obličejů, takže mají vnímavost i vůči náladám druhých, poznají, když je někdo smutnej, nervózní, naštvaný, i když to ty lidi třeba jako předstírají, že se jim nic neděje, tak tyhle ty děti to cítějí. Pak, co se může dít a s čím mám vlastní zkušenost, může tam být tendence přebírat za to odpovědnost, cítit se špatně a snažit se chodit po špičkách kolem toho rodiče, který třeba je zrovna naštvaný a cholerický, aby byl klid. Takže to dítě samo sebe potlačí, bojí se na cokoliv zeptat, bojí se klást otázky, bojí se být moc, bojí se být energický. Já mám od malička strašně silný svědomí, takový ten vnitřní pocit, jo, takže u mě to bylo opravdu, že dělo se to ve mně, já jsem o tom neuměla moc mluvit, neuměla jsem to úplně jako dávat ven, ale když třeba táta měl nějaký svoje stavy, kdy prostě křičel, tak já jsem to jako trpěla uvnitř sebe, jo, a měla jsem výčitky a vyčítala jsem si to, že křičí a dítě, my jsme to zrovna brali i ve škole, že dítě má pocit, že za to může ono.
to samé, když se třeba rodiče rozvádějí, tak to dítě si to často, ten dětský mozek si to stáhne na sebe, že za to může on, i když to tak vůbec nebylo. Proto je důležité tady ty věci vysvětlovat, mluvit o tom, říkat jim, proč od sebe třeba ty lidi odcházejí, aby si to dítě nebralo na sebe. Tyhle ty děti zároveň můžou tíhnout k perfekcionismu a můžou mít velký strach chybovat, chtějí to všechno udělat správně, neradi se pouštějí do nových věcí, dokud si nejsou jistí, že to třeba zvládnou bez chyby. Samozřejmě tohle je velmi individuální. Tímhle se teďka jako nemůžeme řídit, že jakmile to není perfekcionista, tak není vysoce citlivý, jo? To zase víme, že pramení i trošku od někud jinuť, ale i já sama jsem třeba měla tak rozvinutý svědomí, že mě máma nemusela kontrolovat známky, nemusela řešit, jaký mám známky, protože já jsem si to od malička brala jako za svý a brala jsem si to jako selhání, když jsem měla špatnou známku. Proto tvrdím, že si myslím, že jako se vysoce citlivé děti nemusí vychovávat, ale že oni mají opravdu silný svědomí. Je fajn, nebo je důležitý jim nastavit hranice a pomoct jim s tou regulací, ukazovat jim nástroje, jak se hodit do klidu, jak pracovat se svým pocitem, jak si uvědomit, co je jejich a co jejich není. To znamená, že pokud i vy jste vysoce citlivý rodič, ale i když nejste, je potřeba, abyste se nejdřív naučili pracovat sami se sebou. To znamená rozeznat svoje emoce, co cítíte, jak to cítíte, kde to cítíte, proč to cítíte, abyste to mohli předávat tomu dítěti dál, mít tam nějakou rozvinutou emoční inteligenci, mít tam rozvinutou třeba i asertivitu, protože když vy se neumíte bránit, když vy neumíte nastavovat hranice, tak to pak těžko naučíte svoje dítě. Vysoce citlivé děti můžou mít taky velkou citlivost na nespravedlnost a může je to hodně zasáhnout, když se děje nějaký bezpráví, násilí nebo když něco není fér, můžou na to poukázat a může se v nich potom prát to, že vy po nich něco chcete, ale sami to neděláte a pak tam můžou mít velký vnitřní rozpor. I když tyhle ty děti, třeba já sama ze své zkušenosti jsem byla učená, že prostě autorita je nade mnou, takže já jsem měla respekt ze všech autorit, ze všech starších lidí, z učitelů, takže co oni řekli, já jsem brala jako bernou minci a mně třeba jako dítěti chybělo kritické myšlení a neuměla jsem se postavit. Jo, pro mě ta autorita, to bylo jasně daný a i když by to ta autorita udělala špatně, tak já přece musím poslouchat. A to je ten moment, kdy mě dochází, že já nechci mít hodný a poslušný dítě. Já chci dítě, který zná samo sebe, umí rozlišit své emoce, nebude se bát postavit, bude diskutovat, nebude se bát projevit svůj názor a bude umět stát samo za sebe a bude se umět bránit, protože já jsem to neuměla a vím, že jsem pak byla zbytečně kolikrát šikanovaná od různých dětí a já jsem se bála postavit, protože jsem nevěděla, že vůbec můžu, že to vůbec jde. Takže i tohle je fajn si uvědomit. To se těm vysoce citlivým dětem může často stávat, že sami sebe upozadí, protože oni mají pocit, že ostatní to cítí stejně jako oni. Že ostatní mají stejný smysl pro spravedlnost jako oni. No a nedochází jim, že prostě některé děti můžou být prostě zlí, protože vyrůstaly v prostředí, který je takhle nastavilo. Vysoce citlivé děti taky můžou silně reagovat, když vidí nějakou křivdu. Já trpím, když zažívám nějakou bezmoc a trpím, když mi někdo křivdí. To jsem schopná do dneška se rozbrečet. Mě to vyloženě bolí u srdce, protože mi někdo dává něco, co já jsem neudělala. Já tímhletím fakt jako trpím, pracuju s tím, učím se s tím pracovat, abych si to nebrala tolik osobně, nebrala si to do sebe a nebyla zodpovědná za emoce druhých lidí. A vemte si ale, jak to prožívá to dítě, který má v tom mozečku ještě jako velký chaos, neumí to úplně racionálně zdůvodnit, tam ho převalcují ty obrovské emoce. A ta křivda, ta může být spojená i třeba se zvířátkama. Já od malička jsem milovala zvířata a měla jsem tam takovou tu solidárnost už od dětství, takže vždycky, když se u babičky vylíhly kuřátka, nebo tam měla malý králíčky a tak vždycky, když to zvířátko se narodilo samotný, tak já jsem si ho potom jako brala k nám domů a piplala jsem ho, takže mi tam chodil po pokojičku prostě ten kohoutek malej, taky jsem měla kačera a David jako manžel si vždycky myslel, že to byly imaginární zvířátka, ale to byly prostě živý zvířata, který já jsem tam měla, já jsem to milovala a já jsem s ním soucítila, mě jich bylo líto, že jsou sami, takže jsem jim jako potřebovala dát tu společnost
a bylo mi v tom hezky. No, tak u citlivých dětí může být taky bohatá představivost a nádherná tvořivost, protože mají hluboký vnitřní svět, můžou mít silný, intenzivní sny, můžou mít silnou vášeň i lásku třeba k pohádkám, ke kreslení, to jsem měla já od malička, k tvoření, mě bylo dobře u srdíčka, když jsem tvořila. Můžou mít takovýto magický myšlení a můžou mít opravdu hloubavý myšlení, do hloubky to všechno analyzujou. A tady se krásně dostáváme k tomu intenzivnímu emocionálnímu prožívání, kdy láska, smutek, radost i bolest je u těch dětí prožívaná velmi silně a často to jde naplno a bez jakýhokoliv filtru. Tyhle ty děti to prostě úplně celý pohltí. Je to normální, je to přirozený. Představte si, že dítě, který má jako tu citlivost v normě, tak tam má prostě hrníček emocí, ale vysoce citlivý dítě tam má vanu plnou emocí. Takže když si tohle představíte, takovouhle jednoduchou věc, když to porovnáte, tak prostě chápem, že když máte vysoce citlivý dítě, bude potřebovat trošku jinou péči, bude potřebovat víc individuální přístup. Může to být náročnější, ale stojí to za to. A protože vysoká citlivost byla jednou z mých motivací, proč jít studovat psychologii na vejšku, i když jsem se po prvních státnicích zařekla, že už nikdy znova na vejšku nepůjdu, tak rok na to už jsem se hlásila. Tak vám teď díky tomu můžu prozradit, že u citlivých dětí je velmi aktivní limbický systém, což je centrum emocí v mozku. A to vysvětluje ty jejich silné emoční reakce, které je někdy můžou až doslova paralyzovat. Nebo je ovlivní na dalších několik dní, týdnů, měsíců. Může to tak být, když ty děti jsou hodně vnímavý, citlivý, otevřený. Tam jde o to, že amygdala, o které už jste slyšeli v těch předchozích cvičeních, které jsem vám sem dávala, tak ona spouští reakci bojuj nebo uteč a může se aktivovat častějc a proto se dítě někdy může jevit jako přecitlivělý nebo jako strašpitel, protože ta amygdala je ve vyšší aktivitě a amygdala velmi často souvisí i s úzkostma, je s tím propojená. Ona je takový hlásič, takový radar, který se nám snaží pomoct, ale někdy se prostě snaží až moc a je to zahlcující a hlavně je to vyčerpávající. Já bych vám to přirovnala k tomu, jako když máte normální počítač a vedle máte nějaký nabušený speciální počítač, kde jede strašně moc věcí a počítá to všechno možný, tak takhle si porovnejte normální dítě a to vysoce citlivý, který tam toho cítí prostě mnohem větší hromadu těch emocí, těch pocitů a je to prostě intenzivní pro něj. Takže proto tyhle děti pak někdy můžou vypadat, že jsou to strašpitlové, že jsou přecitlivělí, ale je to přirozený, protože ten jejich mozek se může prostě obávat víc. Já jsem se jako dítě bála šíleně včel, protože mi ještě babička vyprávěla příběhy o včelách, že jo, jak někoho tamhle bodli a jak to dopadlo. Takže můj mozek si propojil, že včely jsou nebezpečí, takže já jsem pak nechtěla chodit ven. Mě bylo třeba, já nevím, 6, 7, 8 a já jsem se prostě bála jít ven. No a mamka nevěděla, co se mnou, tak vzala sprej na vlasy, jak je lak. Trošku okolo mě stříkla a řekla mi, hele, to je proti včelám, oni k tobě sice přilítnou, ale neublížej ti. No a já si pamatuju, jak jsem chodila po venku a jelikož jsem jako vysoce citlivé dítě svojí mámě nade vše věřila úplně všechno, takže kolem mě letěla ta včela a já tam stála a v mý hlavince probíhalo, no ale ty teď ke mně nepůjdeš, protože já jsem nastříkaná tím proti těm včelám. Takže takhle máma pracovala s mojí úzkostí. No, jako něčím to prostě fungovalo, protože já jsem se bála opravdu všeho a hodně. Navíc jsem tam od dítěte měla rozvinutou určitou intuici, takže si pamatuju, když jsme byli u doktorky, ona mi tam měla strkat tu špachtli s tou vatičkou a já jsem tam stála a teď jsem se ptala mámy, co když ta vatička mi zůstane v tom krku a paní doktorka říká, ne, to se nikdy nikomu nestalo, to se ti nestane, neboj. No, kde si myslíte, že ta vatička zůstala? No v mým krku, že jo. Takže Michalky trauma se o to víc prostě jako zesílilo. Tím chci říct, že já těm dětem fakt rozumím a i si tady to všechno pamatuju. Je to i tou citlivostí, že ty emoce jsou ve mně silně zakořeněný, proto mám pro ty děti i pro stejně citlivý lidi takový pochopení. Já se do toho dokážu úplně naplno vžít a chápat, co prožívají a jak to pro ně musí být náročný. No a jde o to, že u těchto dětí je opravdu hlubší zpracování informací. Mozek citlivého dítěte zpracovává víc detailů, zpracovává jemné nuance, no a to může vést k snadnému přetížení.
Ale taky to vede k výjimečné vnímavosti. To znamená, že tyhle ty děti si fakt všimnou něčeho, čeho by si normální dítě ani nevšimlo, bylo by mu to jedno, tak tyhle to vidějí na první dobrou. Mám tady ještě pár základních fakt o hypersenzitivitě u dětí, ale vlastně i u dospělých. Hypersenzitivita je vrozená, s tou se narodíme. Není to způsobený výchovou. Výchovou se může způsobit přecitlivělost vlivem určitého traumatu a podobně, ale to je trošku něco jiného. Vysoká citlivost se vyskytuje zhruba u 15 až 20% populace, někde se píše už i kolem 30%. Vysoce citlivé děti nejsou problémové, ale potřebují víc podpory, víc bezpečí a hlavně víc přijetí. Oni se potřebují někde zachumlat, potřebují cítit to v obětí, potřebují cítit tu pevnou skálu toho rodiče, který tam za nima stojí a který je podrží. Je u nich normální, že vyhledávají hlubší smysl, může už od malička jim vadit určitá povrchnost a potřebují jít do hloubky. A tady ty dary, které pak tam ty děti mají, se můžou rozvinout opravdu do výjimečné intuice, kreativity, ale i do krásné lidskosti. Pokud tyhle ty křehké bytůstky nejsou někým raněný, pokud jim někdo neublíží, tak potom nádherně vystřelí do světa. Pokud tam to zranění je potřeba pak najít nějakého terapeuta, pracovat na tom, aby se zase mohli zvednout. Já od malička, od základky vidím auru kolem lidí, svítily mi učitelky před tabulí, vnímala jsem energie různých míst, prostě mi to všechno svítilo. Občas jsem viděla i různé bytosti, souvisí to s určitým rozšířeným vědomím, ke kterému mají tady ty lidi prostě blíž. Proto jsem přesvědčená, že ta vysoká citlivost u nich není náhodná a nejsou tam náhodný ani pak tady ty dary, že prostě vnímají to, co ne každý vidí. No a mám tady pro vás jako pro rodiče 2 terapeutické typy. Jedním z nich je sklidňující kotva, a to je to, abyste učili svoje dítě nějaký jednoduchý způsob, jak se sklidní a vrátí samo k sobě. Každý dítě bude potřebovat něco jiného, každý mu bude vyhovovat něco jiného a je jedno, jestli je to, že bude mít svého plišáka, který ho obejme, anebo zavře očička a 3krát se nadechne, a nebo ho chytnete a pomačkáte, protože takový ten příjemný tlak je důležitý, protože sklidňuje nervovou soustavu. Proto já spím pod zátěžovou peřinou. Ona totiž sklidňuje nervovou soustavu tím, že i připomíná dotek obětí, takže bezpečí, klid, ochranu. Zkuste hledat, jaký kotvy budou vyhovovat zrovna vašemu dítěti, každý to bude mít trošku jiný. No a další tip, který můžete udělat, je vytvořit mu bezpečný prostor. To znamená, že bude mít svoje místečko, kam se může stáhnout, když je přetížený, a bylo by fajn, když ho jako rodič tím provedete. To znamená, vy poznáte, kdy už toho má dost, tak to s ním pojďme, pokud na to je kapacitně, věkově, tak mu říct, teď jsi vyčerpaná, máš toho už prostě hodně, asi jsi unavená, tady si pojď hačnout, hajnout a vem si knížku, dej si pitíčko, odpočin si. Učit ho, aby trénoval ten odpočinek a díky tomu se to dítě tak jako hezky potom po čase dokáže sklidnit samo. Protože vy do toho jeho nervového systému nahrajete kotvy, ke kterým se pak určitě moc rádo bude vracet i třeba v dospělosti. A hlavně tímhletím přístupem tam vzniká bezpečná vztahová vazba, která se tam posiluje a vzniká tam bezpečný prostor, který je důležitý pro zdravý vývoj nervové soustavy a obzvlášť vysoce citlivý. Já bych vás uklidnila, dám vám pár příkladů z praxe. Tak třeba já jsem do 15 let nechtěla vůbec nikde spát než doma. Já jsem do 15 let nechtěla být bez maminky. Prostě jsem trpěla, když jsem měla někde přespávat, už jenom kvůli tomu, že jsem se tam i bála, protože když člověk cítí a vnímá určitý energie, tak ne všude je mu dobře. Zároveň mi vadilo, že tam nemám svůj komfort, nemám svůj polštář, nemám svůj postel, nebylo tam zatažíno. Když bych měla spát někde u kamarádky, tak co když tam u jejich rodičů bude hrát televize a mě bude blbý je prosit, ať to stišej, a tak dále, a tak dále. Takže může být naprosto normální, že vysoce citlivý dítě, když jste někde na oslavě narozenin, tak prostě bude stát bokem, bude se držet maminky a třeba si nebude chtít hrát s ostatními. Já jsem nikdy nebyla ten typ dítěte, který by si chtěla hrát s ostatníma, protože jsem to všechno cítila, vnímala, ale neuměla jsem se úplně s nima socializovat, nebyla jsem průbojná, neuměla jsem argumentovat, protože jsem zpracovávala všechny ty emoce, takže já jsem nesnášela, když jsem musela chodit na hasiče, já jsem nesnášela chození do školy, já jsem tam trpěla v tom, jak některé děti byly tvrdý a zlý.
Takže v tomhle to se mnou bylo komplikovaný, ale já jsem si hledala ty svoje kotvy, kterýma bylo právě třeba to, že jsem malovala, kreslila, nebo jsem byla s těma zvířátkama, v tom mi bylo dobře a já jsem si hodně hrála sama. Takže jsem měla takovou plastovou rybičku růžovou se žlutýma ploutvičkama a s tou jsem si hrála u slepic, protože tam bylo takový jako bahínko. No to bahínko bylo plný hoven. A já jsem si tam hrála s tou rybičkou a byla jsem nesmírně spokojená a vedla jsem tam z ní konverzace, takže já jsem si tam s ní povídala, jo, na co si vždycky vzpomenu a chce se mi smát a zároveň je to takový pro mě nostalgický. Já jsem byla hodně dítě samotář, který si hrálo samo a když si chtělo hrát s těma dětma, tak úplně nezapadlo nebo mě poslali stranou, protože tam byly děti průbojnější, ostřejší a já se prostě neuměla bránit. Normální, když je vysoce citlivé dítě, ale ono i normální dítě tady to přetížení může zažívat. Po hluku ve školce nebo po nějakém výletu, tak je večer vyčerpaný, může být plačtivý, může být hodně unavený, až jako přetažený. Je to normální. Je normální, že vysoce citlivým dětem vadějí cedulky na oblečení, že je škrábe prostě svetr a nechtějí ho mít na sobě, že jim vadějí upnutý ponožky, že si na sebe nebudou brát ty kalhotky v létě, protože jim to prostě vadí na tom těle, jak je to šponuje. Jo, a to tak je, no, nebo jim bude vadit, že něco není úplně rovně, není to srovnaný, není to na obou stranách stejný, nebo ty vlasy jsou moc utažený, jo. Je to hodně, co se tam dá najít a mně se to něčím líbí. Když člověk už ví, že tohle je ten spouštěč, tak s tím zas může hezky pracovat, aby tomu dítěti ulevil a aby tady ty věci dokázal mít pod kontrolou. Vysoce citlivý dítě se může velmi rozrušit, když na něj někdo zvýší hlas a může se rozrušit, nebo většinou se rozruší, i když to není na něj a často si to jako vezme na sebe, stáhne si to do sebe. Já jako dítě, když ve škole kluci zlobili a učitelé jim to pak vyčítali a křičeli tam na ně, tak jsem měla pocit, že za to můžu i já, i když jsem věděla, že nemůžu. Brala jsem si to hodně citlivě do sebe. Vysoce citlivé dítě si taky může dlouho pamatovat poznámku od učitelky nebo od jiného dospělého. I když jiným dětem to třeba vůbec nic neudělalo, tak tohle dítě si to v sobě může nést klidně po zbytek života. Může si to vzít hodně do sebe, hodně k srdci, může hodně zpytovat svědomí. Tyhle ty děti nesou hůř kritiku, protože to v sobě hledají a berou si ji velmi hluboko do sebe. Není to o tom, že by tu kritiku nesnesli, ale jich se to dotkne tak hluboce. Já to vždycky přirovnávám k tomu, že to je jako kdyby vás to prostě rozpáralo. Máte pocit selhání, že jste udělali něco špatně. Pokud jsou ty děti perfekcionistický, tak se to tam pak může prostě odrazit a není jim v tom dobře. Já sama vím, že tohle je taky moje velký téma. Vím, že je to propojený s vysokou citlivostí. Citlivější děti taky můžou hodně soucítit se zvířaty, která trpí, ale nebo s jinými dětmi, kterým je třeba ubližováno, můžou o tom dlouho přemýšlet, můžou se snažit i vymýšlet, jak těm dětem pomoct, nebo těm zvířátkům, můžou se vás dotazovat, můžou je chtít zachraňovat, protože se jich to hodně dotýká. Taky pro ně může být složitější se soustředit, když je někde v místnosti chaos, anebo je tam hodně lidí, protože si uvědomte, že ty děti vnímají atmosféru, vnímají energii, vnímají i ty emoce, vnímají obličeje a může to hodně přehltit anebo rozhodit. No a protože vysoce citlivé děti mají aktivnější zrcadlové neurony, tak třeba i při sledování pohádky můžou začít plakat, když ta postava něco ztratí, nebo je osamělá, nebo se jí něco děje. Prostě to prožívají s ní a cítí to v sobě, cítí to doslova ve svém těle, ve svém srdíčku. Znám to moc dobře. Vím, jaký to je. Něčím mi to přijde úsměvný a něčím mi to přijde krásný. Ta hloubka, ta obrovská hloubka, která jde jenom těžko popsat, ta se musí cítit. Vysoce citlivé dítě se při nějakém konfliktu, který už tak těžko snáší a snaží se jim většinou vyhýbat, tak se může zavřít do sebe, může si tu situaci přehrávat pořád a pořád dokola a může tam mít velký pocit viny a černého svědomí. I když třeba za to nemohlo, nebo to byl prostě normální konflikt, tak v těchto dětech to hodně hluboce doznívá a je to pro ně jako kdyby někdo vzal nůž a rejpal vás tam nožem.
U vysoce citlivých dětí to není jenom o těch emocích, může to být o tom, že jim třeba vadí, když jim čišete vlasy, vadí jim mytí vlasů, může ten dotek pro ně být nepříjemný, můžou být celkově citlivější na dotek a můžou reagovat hodně, přehnaně, intenzivně, jelikož jejich nervová soustava je citlivější a oni můžou být taky citlivější i na bolest, takže to, co třeba by jinému dítěti nevadilo, tak oni už cítí. Můžou hodně prožívat děti kolem sebe, ve školce můžou být citlivé, můžou začít plakat, i když se to třeba netýká zrovna jich, když se děje nějaká nespravedlnost, pak nad tím dlouho přemýšlej, doznívá to v nich a často to nechápou. Proč se někdo takhle může chovat? Oni to opravdu nechápou, protože by to třeba v životě neudělali a nerozumějí tomu, že někdo to má jinak než oni. Některé vysoce citlivé děti se můžou bát ochutnávat nové jídlo, můžou ho dlouze zkoumat, očuchávat, zvažovat, jestli ho ochutnají. Tady to vám může připomínat i autisty, tam v tom je rozdíl, ale to teď tady řešit nebudeme. Teď se věnujeme té vysoké citlivosti. Takovýhle děti se taky můžou rychle zamilovat, ale můžou se zamilovat i třeba do plyšáčka a daj mu jméno a daj mu hluboký příběh a silně se na něj upnou, protože je pro ně důležitým symbolem. No a v momentě, kdy přijde nějaká kritika, anebo jenom se jim něco nepovede a někdo to okomentuje, tak tam je může pohltit silná úzkost a můžou se třeba hodně zavírat do sebe. Ve školce, když tam nebude rodič, můžou tíhnout k učitelce, protože to je autorita, u který můžou cítit bezpečí, pokud z ní vyzařuje a může to být pro něj komplikovanější, než si osahají i to nový prostředí. Já jsem třeba měla to štěstí, že ve školce jsem měla mámu a já jsem to potřebovala, abych měla ten svůj pocit bezpečí. Já jsem nebyla mamánek, vyloženě mamánek, ale moje máma byla můj bezpečný přístav, ke kterému já jsem se chodila schovat, když prostě toho na mě bylo moc. Takže já kdybych ji tam neměla, tak si myslím, že moje nervová soustava by to zvládala ještě hůř. Já jsem trpěla i na základce. Je taky normální, jak už jsem předtím zmiňovala, že vysoce citlivé dítě vám třeba nemusí chtít spát jinde než doma. Nový prostředí ho může znejisťovat, může si dlouho zvykat, je to pro něj náročný, ale zase je to dítě od dítěte. Každý to může mít trochu jinak. Jsou vysoce citlivé děti, které jsou extrémně energický, srší z nich energie, že by vás ani nenapadlo, že tohle dítě je vysoce citlivý, protože to je velký třeba extrovert, ale to neznamená, že nemá hluboký prožívání a že tam ta citlivost není. Není to jenom o tom, že to musí být introvert. Já jsem taky částečně introvert, částečně extrovert, takže vím, že jenom protože je někdo introvert, ještě neznamená, že je vysoce citlivý a naopak. Vysoce citlivé dítě také může lehce rozhodit hádka dospělých, i když se o to netýká. To dítě si to bere do sebe, to dítě si to přejímá, to dítě cítí ty emoce, které tam jsou, tahá si to do sebe, nasakuje to jako houba a pak s tím musí dlouho bejt a když ty emoce neumí zpracovávat, nikdo ho to nenaučil, neukázal mu to, tak je to pak pro něj mnohem horší. Proto já vás tady učím somatické cvičení, budou v diáři na příští rok, aby jsme uměli uchopit ty emoce, nebáli si je projevit a nebáli se to ukázat i těm dětem. Proto já jsem schopná dát i na ty sociální sítě to, jak zrovna brečím, jak jsem dojatá. Nedělám to proto, že bych chtěla ukazovat nějakou slabost, dělám to proto, abych ostatním ukázala, že ty emoce jsou normální a že se za ně nemusí stydět. I když i mně je nekomfortní kolikrát pouštět svoje slzy do zpěta dál, ale beru to tak, že pojďme si ukázat, že i tohle je normální a nemůžeme se tady všichni jenom usmívat a tvářit sluníčkově. O tom to není. Takže vím, že já, kdybych měla dítě, tak mu chci ukázat všechny emoce. Ne, že mu s ním budu ubližovat, ne, že na něj budu křičet, ale ukážu mu, že je normální plakat. Je normální být občas frustrovaný, aby to vidělo, aby vnímalo, že i o tom to všechno je. Může být normální, že vysoce citlivý dítě nechce odpovědět, když cítí tlak, nebo když je tam na něj hodně pozornosti, je nervózní, všechno to do hloubky analyzuje, hodně to promýšlí, někdy nemá tak bryskní argumenty a může se zaseknout, je mu to nekomfortní. Zároveň si takovýhle dítě všimne i droboulinkých detailů, že má někdo nový náušnice, že listy venku změnily barvu, i když třeba jenom o pár tónů a tohle se mi na tom nesmírně líbí. Já jsem třeba taky citlivá na vůně, já mám extrémně citlivý čich, souvisí to opět s hypersenzitivitou a já si pamatuju do dneška tu voňavku, kterou se vonila mamka
a kdybych ji dneska cítila, tak ona mi vyvolá všechny ty emoce z té minulosti, protože můj mozek to tam má s tím hezky propojený, zakořeněný. Pamatuju si, že to bylo takový kokosový, kupovala si to v lahvičce u kadeřnice, dávala si to, stříkala si to přes vlasy a já jsem tu vůni měla spojený s tím, že ona někam jde. Takže samozřejmě tam byl i trošku smutek a strach, protože jsem trpěla, než měli jít rodiče pryč, ale i tady ten čich, i tady ta vnímavost, tady na ty vůně je normální v tomhletom. Může se stát, že vysoce citlivý dítě vám nevydrží v nákupním centru, když to bude rušný, chce pryč, všechno ho bolí, je mu to nepříjemný, ale naopak, když to je vysoce citlivý dítě, který vyhledává ty nový podněty, tak to může milovat, i když ho to pak přehltí. Co se týče třeba nějaké výtvarky, tak tyhle ty děti můžou kreslit hodně promyšleně, můžou dělat detaily, můžou dělat obrázky s příběhem. Já jsem měla skicák ještě předtím, než jsem začala chodit do školy a kreslila jsem si tam různý příběhy, různý komiksy jsem dělala těm postavičkám a já jsem to milovala už tehdy. Já mám to umění, to je prostě prorostlý mnou, to je ve mně a myslím si, že i proto jsem schopná těm obrazům dát tu hloubku, že to souvisí i s tou intuicí, i s tou citlivostí, s tím vnímáním těch energií a toho, že já to prostě miluju celým svým tělem. Teď, jak o tom tady vyprávím, tak mě opravdu došlo, že kreslení, malování bylo od malička mojí kotvou a že já jsem skrz to se házala do klidu a zároveň jsem vyjadřovala tu hloubku, kterou jsem potřebovala vyjádřit. Vysoce citlivé děti můžou být hodně velký pozorovatelé. To znamená, že sedějí a pozorují ostatní a hned se třeba nezapojí do hry, ale fakt to jako zkoumají, pečlivě si to tam studujou a hned zjistějí, s kým by jim mohlo být dobře, s kým ne, kdo jim sedí, kdo jim nesedí. Můžou být opravdu pečliví pozorovatelé. Další věc, co se může stát a co je potřeba si uvědomit, když přijde napomenutí, třeba výchovný od nějaké učitelky nebo od někoho, tak to dítě se z toho může doslova až jako sesypat, protože ono je to zlobivý dítě, tam je opravdu tak silně rozvinutý to vnitřní svědomí. Neříkám, že jako u všech a na 100%, ale bejvá to tak, takže to dítě si to bere hodně do sebe a kolikrát to na něm ani nemusí být vidět, protože ty emoce si tam jako dusí, v něm je bouřka, navenek působí třeba jenom zaraženě, proto je důležitý s nima mluvit, ptát se, co cítějí, jak se cítějí, pojmenovat jim velkou škálu emocí. Nebuďte jenom u těch základních, hledejte ty pojmenování, ať ty děti se v sobě naučí číst. Je to důležitý pro jejich mozek a je to důležitý i pro náš mozek. Tady na to doporučuji najít si kolo emocí. To je na to úplně skvělý, je na to fajn a já jsem říkala, jestli až budeme mít děti, tak bych tam chtěla mít to kolo emocí a v momentě, kdyby to dítě už samozřejmě mělo ten mozek trošku rozvinutý na to, aby to chápalo, tak s ním ty emoce probírat. Co cítí, kde to cítí, proč to cítí, co mu to dělá na těle. Prostě se s ním o tom bavit, aby pochopilo, jak ty emoce fungujou a co mu ukazujou. Protože nezapomínejme na to, že emoce, to je jako kdyby vám tělo posílalo prostě mail, co se mu zrovna děje. Je normální, že se vysoce citlivé dítě zastaví u brouka nebo u kamínku a dokáže o něm dalších 10 minut mluvit. No a taky je naprosto normální, že se bojí jít k lékaři, i když mu to vysvětlujete sebelíp, snažíte se, tyhle ty děti se mohou bát bolesti a i těch cizích lidí a je to v kombinaci tady s tím. Chce to velkou trpělivost a abyste jim byli oporou a abyste i připravili na to, co se tam bude dít. To znamená neříkat jim, nebude to bolet, když vy víte, že ta injekce prostě štípne a bolet bude. Tak se na to nějak připravit, zajistit toho plišáčka, zkusit si to doma natrénovat. Jasně, v tu chvíli tam může být panika, řev, prostě ten mozek chudák není zralý na to, aby to úplně všechno uchopil. Je to normální, proto je důležitá trpělivost a snažit se to nějak přežít. Ale zase, bude to dítě od dítěte. Pro tyhle ty děti je taky skvělý, když máte večerní rituály, třeba večerní pohádku, kterou vypráví třeba jenom maminka, protože to dítě se tady na to fixne, ale tyhle ty rituály jsou pro něj nesmírně důležitý a je fajn si je zapojovat. No a tohle by bylo pro dnešek všechno. Já koukám, že už tady mluvím přes 43 minut. Dalo by se toho říct mnohem víc. Já vám děkuji, pokud jste to poslechli až sem. Budu ráda, když mi napíšete komentář tady u toho videa, abych věděla, jestli vám to pomohlo, jestli vám to dalo odpověď, jestli vás to inspirovalo, abych prostě věděla, že má smysl tady to dělat, na tomhletom pracovat.
Do budoucna přemýšlím, že bych si založila nějaký kanál, aby se mi vracela tady ta energie, kterou do toho člověk dává, takže uvidím třeba Foreign Doors nebo Hero Hero. Přemýšlím nad tím, protože mě tohle baví, ale vím, že když tady strávím několik hodin prací, příprav, střiháním, takže prostě člověk potřebuje, aby se mu ta energie i nějak vracela. No a já doufám, že vám to k něčemu pomohlo, že vás to inspirovalo, no a těším se na příště. A děkuju, že tady se mnou jste. Mějte se moc hezky.